Je tomu 43 let, kdy Bezručova chata na Lysé hoře lehla popelem. A dlouhých 37 let trvalo, než se jí podařilo obnovit. A bylo to v roce 2015. Stavitel obnovené Bezručky a stavář, čestný člen Klubu českých turistů, horál a celoživotní propagátor turistiky Jirka Stejskalý, je naším hostem na chatě Libušín na Pustevnách v Beskydech. Jirko, vítej. Dobrý den. Takže je rok 1978. Jak tebe konkrétně zasáhlo, že Bezručka lehla popelem? No velmi, protože Bezručovou chatu už v předstihu, mnoho let předtím, než vyhořela, jsem navštěvoval s kamarády a lyžovali jsme na Lysé hoře. Takže Bezručová chata je pro nás fenomén, který byl a je pořád stejný. Jako jo, to je to srdeční záležitost Lysá hora. Proměnilo se to teda vlastně ten vztah k tomu u tebe za ty roky, nebo vlastně potom v době, kdy ona vlastně byla zavřená, tak třeba si celou dobu nosil tu myšlenku v hlavě? Ano. Ten takový jeden z těch impulzů, který mě vedl k tomu obnovit Bezručovou chatu, je taková zdánlivě drobnost. Potkal jsem se při jedné návštěvě na večer, kde jsem chodil po práci taky v týdnu, s celou skupinou italských a německých turistů, spíše turistek, které na večer se mě ptali na Lysé hoře, kde je tady toaleta. Všechno bylo pozavírané, tolik objektů na Lysé hoře už tenkrát bylo. Bezručová chata ne, to už byla vyhořela. A scháněli toaleta, to mi bylo trapně, protože se mi musel říct, že toaleta tady bohužel není. A to, tak mě to tak nějak dozrávalo ve mně a říkal, proč tady je ta díra po Bezručově chatě, proč to nikdo neobnovil, proč se s tím nikdo nezabývá. Tak jsem se tím začal zabývat já a začal jsem zkoumat v archivu, zemském archivu v Opavě, kde se nachází dokumentace od všech těch beskydských a jesenických chat. Podařilo se mi sehnat dokumentaci. No a tak postupně jsem získával kontakty a s horskou službou a s lidmi, kteří tam na té Lysé hoře pracují, jsem vyzvídal, proč tam je díra po požářišti, proč to zeje prázdnotou, proč se s tím nic nedělá a tak dále. Tak to byl ten začátek. A úplně ten prazačátek, prapůvodní začátek můj byl v době, kdy jsme tam chodili lyžovat a ještě Bezručka stála a ta nádherná taková ta domácí atmosféra, kdy chatař vítal hosty, turisty a takový jako na vesnici v hospodě. Jo. Jak je tam důle, jak je tam, odkud jdeš, jo? A takové otázky a posedl si k nám ke stolu a povyprávěl, ale to byla taková nádherná atmosféra. A když jsme zapařili, a když jsme teda po lyžovačce třeba zůstali, tak jsme spali na zemi, na karimatce a taky ty věci, které s tím souvisí s Bezručovou chatou, jsou ve mně hluboko jako zakořeněné. A život je o příhodách, že? O příbězích, takže tak nějak. No. Jaký byl vlastně teda důvod, že tak dlouho tam zůstala ta díra po tom vyhoření? Důvod byl ten, ono pokusy nějaké byly. Jak vím, že architekt Havlíček, můj kamarád horolezec, ten se tím taky zabýval a projektoval na základě objednávky tehdejšího okresního úřadu. Pracoval na tom, byly tam návrhy všelijaké možné. Viděl jsem je tatranské typy anebo podobné té Bezručce, funkcionalistický typ, že? Ale nikdy k tomu nedošlo, protože základní problém byl nedostatku energie a nedostatku peněz. Tenkrát tam ještě trafostanice nebyly, že? Tak byly obavy a taky byly obavy o vodu, což se teď v posledních dnech aktuálně projevuje, protože ten nedostatek vody, ten úbytek té spodní vody určitě udělá ještě nějaké problémy, než se to v zásadě nějak vyřeší. Nevím, jestli se s tím někdo teďka zabývá, já už teda ne. Já už jsem mimo hru. Ale je to škoda. No. Když jsi zmínil, že jsi teda s tím příběhem, s těmi záchodky, tak to bylo vlastně jak dlouho po tom vyhoření? Zhruba.
Bezručka vyhořela v roce 78 a to už bylo po revoluci. To už bylo po revoluci, jasně. Takže prakticky těch prostě do revoluce se s tomu nevěnoval. To prostě... Ne, tak jenom jsem tak mapoval od kluku z horské služby, jestli se s tím plánuje něco a vždycky nějaké útočkovité informace v tom smyslu jsem měl, ale jako dohloubky ne. To... A kdy tedy nastal ten moment, že jsi řekl, tak jo, prostě pokusím se iniciovat, prostě dát tomu znovu vlastně vzniknout? Tak ten zlomový moment byla v roce 90, těsně po revoluci, byla výstava v Brně turistického ruchu. Tam jsem se setkal s doyenem Klubu českých turistů, inženýrem Havelkou, který byl tenkrát předsedou celostátního klubu. A jemu jsem navrhl, jemu jsem jako zmínil se, že je na Lysé hoře naše parcela, naše místo od roku 28 prakticky. Je to majetek Klubu českých turistů a ptal jsem se ho, proč teda ten klub v tom nic nedělá. Jako, že to je tak nádherné místo, kterému se vážou tady ty místní slezské, ta slezská historie, slezská župa turistická. Proč jako, že bych se chtěl toho jako zúčastnit, kdyby to bylo možné, jestli by on to podpořil. No a on říkal, no tak ale jestli to vidíš reálně, jako, protože to je otázka peněz a klub na to nemá. Jako, to není tak jednoduchá věc, nehledě k tomu, že je to v územně chráněné krajinné oblasti a do toho budou mluvit ochranáři, že? Takže nebylo to... Z jeho strany to bylo jako vítáno, ta moje iniciativa, ale současně i maličko zpochybňováno, protože ty možnosti toho klubu jako byly omezené, oni jsou do dneška, jako klub nemá, není výdělečný podnik. Chata byla otevřena vlastně v roce 2015, to znamená, to je opravdu dlouhá doba, co se s kolem toho točil, co se tomu věnoval. No, co bylo na tom nejtěžší? Nejtěžší je to nekonečná jednání. Já to vždycky dávám k dobru, banánové bedny. Tak tři banánové bedny plné dokumentací, zápisů, výkresů, jednáček, prostě 38 kilo, Janička to vážila, 38 kilo papíru za těch 18 let, co se s ním trápila. A samozřejmě byli to i lidé, kteří tomu nepřáli a kteří vysloveně házeli klacky pod nohy. Jo. Teď se snažím dávat dohromady takovou tu historii knihu o celé té historii, o těch příbězích, které s tím souvisí. Nejenom ty technické fakta, ale prokládám to množstvím příběhů, které s tím souvisí a ty jsou nádherné. Je to vůbec nejhezčí, co mi z toho zůstalo. Ta obrovská sounáležitost toho slezského lidu. Tady nejenom slezského, jako celostátně, protože na tom se podělili turisté z celé republiky. Máš nějaký příběh, který by si zmínil? Který ti utkvěl v paměti? No, že... Jo, jeden příběh určitě stojí za to. Existoval, teda chodil se mnou na Lysou horu starý pán, téměř 90-letý. Tady místní jedné vesnici blízko Lysé hory spod Beskydí. Spod Lysé hory a ten, on už tam, když já jsem šel nahoru, tak on už šel dolů. A na velkých větrech jsme se pravidla potkávali. A on vždycky utrousil poznámku. Tak Jiříku, jak to vidíš, ta chata bodej nebude. Říkám, no, musíte vydržet, no, je to složité. Já jsem vždycky vykládal, jak je to složité. On byl sedlák, že, tak on to těžko chápal a říkal, když ta Lysá hora si to zaslouží, aby tam ta chata byla. Když ona tam byla, jako jo, tak proč tam není? A tak dále, no. Tak chudák se toho nedožil, no. Těsně před tím, nějak dva roky asi, před otevřením zemřel. Tak to je jeden z mnoha příhod, které se tam udály, no. V čem byla
ať už teda tehdejší, nebo vlastně dnešní Bezručka třeba nějakým způsobem jako unikátní nebo jedinečná? A tak to je z hlediska architektury unikátní stavba sama o sobě. To bylo neuvěřitelné, že vůbec tady tato funkcionalistická stavba prošla při výběrovém řízení. To já zase hodnotím ti naši předky, kteří o tom rozhodli tady na té župě v Ostravě a vůbec tady ve Slezsku. Protože v tom výběrovém řízení byli významní architekti a vyhrál to architekt Knobloch, původem Vídeňák, který přišel s tady s tímhletím progresivním projektem. Jako, a to já si velice cením a jako z hlediska architektury je ta stavba ceněná celostátně. Jako, když jsme běhali kolem toho, když jsem vyřizoval to, tak jsem kontaktoval i s předsedu komory architektonické v Praze a ten nám k tomu dal dobrozdání jako, k té obnově, protože bez toho HKO a různí ty takzvané nevládky, tak ty každopádně to napadali ze všech stran, jako, že to je nesmysl a že to není prostě chata tady do našich podmínek a že to nějak nesouladí s tím, co tam byl, s tím kameňákem jako, a tak dále. No. Jak si vysvětluje, že v těch 30. letech vlastně byla, jak si vůle tady toto povolit vlastně? Je to nějaký jako osvícení nějakých konkrétních lidí? Nebo? Tak to ta doba, tenkrát ten funkcionalisticky se rozkvětal, to v těch 25-30. Leta, to bylo v takovém, to nevím, jestli to znáš, ale to v Německu to byl ten Hausbau, to šlo celou Evropou a ty horské chaty už vznikaly i pár jich vznikalo i v Rakousku, takže to bylo fakt z hlediska toho povolovacího procesu a toho výběrového řízení, to byl zázrak, že turisté tehdejší vybrali zrovna tady z těch 10 návrhů, zrovna tady tenhle ten. Protože Jurkevič třeba, že? Jurkevičovy stavby, mimochodem, tady sedíme zrovna v jeho díle, tak samé kudrlinky a ta strohost, která v tom funkcionalistickém stylu převládá, tak to bylo v té době opravdu odvaha, že takového něco. Byť dole, jako v nížinách, anebo vůbec ve městech, funkcionalismus se rozjížděl a byl, tak v horách se to objevovalo sporadicky. Mm-hmm. Ta dnešní podoba té chaty je v něčem vlastně jiná? Jako, jsou věci, které jsou jiné? Je. Takhle, půdorysně ta chata je na centimetr stejná. Jako, to byla podmínka vlastně Ministerstva životního prostředí a vůbec toho povolovacího řízení, že to musí být stejné, jako pohledově to musí být stejné. Ale ta původní chata byla podsklepaná jenom z jedné třetiny. A nám se podařilo prosadit podsklepení celé z toho důvodu, že původně projekt, který taky Pepa Havlíček vlastně dělal podle těch původních plánů, tak v tom původním projektu nebyla třeba garáž, nebylo zázemí dílny a takové věci jako sklady a to všecko bylo velice omezené, ale nakonec se to podařilo. No. Tam v místě, kde byl šantán, ta bývalá konírna, tak tam byla naprojektovaná podzemní garáž a taková nějaká dílna pro lyžaře, pro servis, tak bych to nazval. Je něco v oblasti technologické nebo technologií na té současné chatě, co je to taky? To určitě, tak technologické je to progresivní stavba. Podařilo se nám prosadit tepelné čerpadlo, tam je švédské čerpadlo. Podařilo se nám s pomocí sponzoru realizovat podzemní vrty. Jako, tam jsou 100-metrové vrty, z kterých čerpáme zemní teplo a to v té době, když jsme to dělali, tak pokud mám informace, tak to nikde v horách nebylo. Jsme byli jedni z prvních. Jako, tak to. A vůbec ta technologie, to vybavení celé té chaty je na vysoké úrovni. Technicky.
Takže ano, to se podařilo, to jsem rád, že se na to hlavně podařilo sehnat prostředky, protože když jsme začínali, tak jsme byli na nule, to bylo šílenství. Jako tehdejší předseda doktor Stráský, protože oni se pak vyměnili. Ne, předseda ekonomické rady a pak posléze i předseda klubu českých turistů, ten mi říkal, Jirko, mám tě rád, ale já s to neodsouhlasím. Já s tím nebudu souhlasit, abyste tam stavili něco, na co nemáte peníze. A nikdy to nepostavíte. A vy to tam rozestavíte a zůstane tam torzo a bude ostuda skoro z toho. Ne, já s tím nesouhlasím. A velké zadosti učinění bylo v tom v roce 2015, kdy přišel na kolaudaci a utekly mu slzy. To vyžadovalo ohromnou odvahu a ohromný jako prostě odhodlání v té době. Já si jenom tak kladu otázku, jak se ti to dařilo tak dlouho tu myšlenku prostě držet v chodu, jo? Bylo to strašně těžké jako přesvědčit ty lidi. Jako já už jsem se, než se vůbec dobilo to stavební povolení, to trvalo pomalu 18 let, tak já už jsem se fakt bál chodit na Lysou horu ve dne. Já už jsem, protože ti lidé, kteří se mnou opravovali skalku, když skalka vyhořela, že? A já jsem je vozil autem na skalku a oni pořád, Juro, a tož kdy začneme konečně stavět tu bezručku? A říkám, dočkáte se, pod chvíli trvá. To musí, víte, jaké jsou problémy, já nevím, administrativní a tak dále. Vysvětloval jsem jim to, ale to se pořád trvalo a pořád se nic nedělo. Jako jo. Vybírali jsme kameny, já jsem organizoval brigády, ještě tenkrát jsem měl firmu, tak jsem tam dával svoje bagry a chystali jsme to, z toho požářiště jsme vybírali kameny nahromady. Říká, to všechno se nám jednou sejde, tyhle ty zásoby kamenů, protože to musíme, budeme muset stavět stejně jako původně bezručka a tam ten pohledově ty kamenné zdi jsou. No a na co jsme vybírali ty kameny tenkrát? Vzpomínáš si, jak jsme tam chodili na ty brigády a ty furt kecáš, ani se neděje, jako jo, prostě už ti lidé jako byli fakt naštvaní, jako si nevěřili tomu, nevěřili. Takže jsi se radši vyhýbal kontaktu? No já jsem už fakt, protože soboty, neděli byly jako nejvíc navštěvované. Schodil přes týden. Takže přes týden, anebo buď brzo ráno, nebo já se prostě s nima nepotkával, protože mu bylo trapně. Jsi zmínil vlastně i to vyhoření chaty na skalce. Konec konců nacházíme se v prostoru, který byl nedávno, vlastně dá se stále říct, otevřen taky po požáru. Z tvýho pohledu technického, stavarského, jako, jak se to stává, že ty chaty hoří? Je to pokaždý něco trošku jiného, nebo je tam nějaký společný většinou faktor? Je to nedbalost. Je to nedbalost toho provozu a technická zaostalost. Ta skalka, tam to nikdy nevyšetřili, co bylo příčinou toho, šetřila to tam policie, ale tak my, co jsme tam pracovali a co jsme tam se o to zasloužili, tak si myslíme, že to je nedbalost toho chataře, toho provozáře. Nicméně u bezručových chaty to taky není přesně známo, je to tak? Tak, to je to samé. Většina těch chat, která vyhořela, tak to bylo z důvodu buď to nedbalosti, anebo technické zaostalosti. A v tom stavu hrozném nám ty chaty vrátili, anebo nám je nevrátili vůbec jako jo, v restitucích. Tady tohle to je zvláštní příběh. V roce 2013 jsem měl na starosti novináře z Holandska a z Rakouska. Ti novináři dostali za úkol zmapovat Beskydské pohoří a Jesenické pohoří a já jsem s nimi jezdil tady po Beskydech a tu jsme seděli v tomto prostoru. Ti lidé byli nadšení. Každý detail tu fotili. Jako jo, prostě dělali si celou takovou kompozici, kterou měli oni v tom svým tisku někde prezentovat. Tak to byly krásné barevné fotografie, které mi pak posílali jako pro zajímavost. Tak. No a v březnu 2014, že, jak to vyhořelo, tak mi přišla mail z Vídně a jeden z těch novinářů se mě ptal, Georg, že to není pravda, že to není ten objekt, kde jsme seděli. Mm-hmm. Jako, prostě byli v šoku z toho, co se stalo. Jakým způsobem se dnes v té technické rovině zabraňuje jako tomu, nebo se snižuje riziko toho, že nějaká stavba vyhoří?
Tak tady konkrétně, tady to je několikanásobně pojištěné, jak tady jsou, tady je špičková technika, jak to stalo šílené peníze, že? Tady tohleto, to zabezpečené je, i když... A zabezpečením, co tím myslíme? No, z hlediska požární ochrany. Uh-huh. A konkrétně, co to může být? Tak jsou tu požární hlasiče, požární střiky ve střeše namontované, jako jo. Samohášecí zařízení, dokonce to by mohl Kuba o tom vyprávět, jako jo, jak je to tu technicky zabezpečené. Já jsem u toho nebyl, ale vím a četl jsem o tom, že tady se tomu věnovali hodně a hlavně to stálo hodně peněz, takže doufejme, že... A zase je to o údržbě, o kontrole, o revizích. Jako pořád se musí dělat revize. To, co se stalo na Lysé hoře, to je jeden takový ostrašující případ, že se tam postavila pod terasou bouda dřevěná, která tam vůbec nemá být. Že? To si tam prostě postavil chatař v domění, že, nebo v dobré vůli, že si tam bude dávat dříví do krbu a že si tam bude udělat sklad na odpady. No ale z hlediska požárního by to tam správně nemělo být. Jo. Takže to jsou takové ty už jo, ústupky. Ustupuje se, přidává se a potom bohužel dojde k takovým věcem, jako je Skalka nebo jak byla ta Bezručka, nebo jak byla Sokolská chata, jak byla Ostravská chata. Mm. Tak ono Masarykova chata, všecko to vyhořelo. Ano, je to tak, přesně tak. To byl jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl se na tohle zeptat, protože jak jsme natáčeli na různých místech, tak vždycky nějaký požár tam byl a když je člověk na prohlídku hradu nebo něčeho, tak vždycky vyhořel v tom a tom roce a pak o nějakou dobu později a podobně. Chtěl jsem se ještě na chvilku dotknout toho aspektu dobrovolnictví, protože jako vydupat ze země tu chatu bez ručku prostě nebylo samozřejmě jenom o financích, ale bylo to asi o zapojení velké spousty lidí, je to tak? Je to tak, jako ten rozpočet na Bezručovou chatu dělal 56 milionů, včetně infrastruktury, jo, včetně při těch přídavných všelijakých zařízení, které byly potřeba. Čovka tam byla taky navržena, a ta se nakonec nerealizovala, protože zpráva HKO nám nařídila se podřídit jedné čovce radiokomunikací, které tam měli. Ale my jsme to nakonec realizovali, tu stavbu za 34 milionů právě díky dobrovolníkům. A těm darům nám se podařilo 15 milionů sehnat jako na darech nebo ušetřit. Různými nápady se nám podařilo ušetřit spousty peněz a ta obrovská sounáležitost, o které mluvíš, ta šla napříč celou republikou. Jako. A hlavně tady slezského lidu. Jako. Jsou tam taky v Přecíni děkovné tabule, že? Kde jsou zmíněni ti hlavní brigádníci, ale i donátoři. Ti, kteří byli jako z hlediska finančních darů nejvíc štědří, tak ti jsou venku na fasádě. Uvedení, mají tam cedulky, kdo dodal víc jak 200 tisíc korun, tak díky ostravickému obecnímu úřadu skoro milion korun. Jako. Bylo těžké ty dobrovolníky, kteří tam budou chodit brigádničit, vlastně získat? Ani ne. Ne? Zpočátku to bylo nadšení obrovské. Potom, jak už se dokončovalo, tak už to pomalu opadovalo, protože lidé byli unavení, to je jasné. Ale zpočátku to bylo obrovské nadšení. To už kolikrát byl problém všechny ty lidi zaměstnat, jako co se dostavili na brigády. My v Šantánu vždycky vyvěsili tabuli, ceduly a brigáda se koná tenkrát a lidé přišli. Jako. Tam je tolik nádherných příběhů. Jestli můžu jeden zmínit. Určitě. Stalo se, kdy jsme měli zastřešenou tu stavbu, stalo se, že šli napříč Beskydama turisté z Brna. To bylo někde od Brna brigádníci. Tenkrát to ještě nebyli brigádníci, my jsme s nich udělali brigádníky. Přišli na večer a ono začalo poprchat, a tak přišli za mnou, jestli by si mohli ustlat pod střechou tam na půdě, na karimatkách, jako 12 chlapů. Říkal, chlapi, můžete si ustlat tady, samozřejmě, klidně se tu vyspěte, ale ráno tu budete makat. A oni se zasmáli, mysleli, že dělám srandu,
že jako je to legrace, ale nakonec ráno přišli a říkali, tak my si dneska budeme ještě obětovat tady pro vás. Tak celý den pracovali. A to je krásný příběh. My se s nimi kamarádili. A takových příběhů bylo mnohem, jako hodně, že jo? Že chodili úplně cizí lidé, přišli na Lysou horu a odložili batohy. Říkali, tak my chceme pomoct, dej nám nějakou práci. Jako. To jsou tak nádherné zážitky. Tak už jenom proto ta Bezručka jako... Tam vlastně i třeba na židlích jsou jmenovky. To byl taky forma jako daru? Nebo... No to jsem vymyslel takový šílený nápad, ani jsem nevěděl, jestli se to ujme, protože když jsme měli... No nejdřív jsme vlastně začali s těmi tvárnicemi. My jsme to stavili z podotermových tvárnic, že fasáda zvenku je dřevo, ale chtěli jsme to docílit nespalné stavby, aby to nevyhořelo znovu. Tak jsme vyhlásili akci Daruj paletu cihel. Jo. A to zrovna, protože jsem byl členem celostátní ekonomické rady, tak mě doktor Strásky říká, Jiří, ty jsi blázen, to je taková krize je. Když vyhlásíš takovou srandovní výzvu. A za tři měsíce, během tří měsíců, my jsme měli na celou stavbu darované palety cihel. Jedna paleta byla kolem 3,5 do 4 tisíc, přesně nepamatuji. No a těch palet bylo prostě neuvěřitelné, jako jak se to rychle podařilo. Pak, když jsme postavili stavbu, hrubou stavbu, bez oken, tak jsem vyhlásil akci, chceš se podívat svým oknem z Lysé hory, daruj okno. Jo? No a zase během několika měsíců jsme měli peníze na okna. A tak to šlo dál. Pak mohli lidé darovat židly, že? Mohli darovat stůl. No tak to všechno, do dneška tam jsou na těch židlích cedulky těch dárců. Krásný příběhy. A pokud vás bude zajímat více informací ke znovu otevření Bezručky, tak se můžete podívat na dokument, který o něm vytvářel náš Aleš a odkaz najdete pod videem. Jirko, co hory, turistika můžou vlastně dnešnímu člověku nabídnout? No tak kromě zdraví a poznání, náš vzpomínaný panežer Havelka má krásný takový slogan, turistika není jenom sport, turistika je společenská záležitost. A je to tak, protože na horách poznáš spousty kamarádů, přátelství, mimo to, že si pevníš svoje zdraví a pravidelným navštěvováním hor a vůbec pohybem ku zdraví, tak taky objevuješ přírodu, přírodní krásy a kolikrát i technické památky a spousty věcí, které, když sedíš v paneláku ve městě, jako nemáš vůbec potuchy. Právě proto jsme ten projekt, o kterém jsme se už bavili společně na Lysou pro děti, tak ten s tím souvisí tady, s tímhletím poznáním a výchovou. Chceme docílit toho, aby od malička už děti byly vedeny k tomu poznání přírody a krajiny a taky k ochraně přírody a krajiny. Vychovávat děti od mala. Ten projekt běží do dneska a až na tu situaci současnou s tím covidem to mělo velký úspěch. Pozoruješ nějaký trend v tom, jak děti chodí nebo nechodí se svými rodiči na hory? Jo. Návštěvnost za posledních 4-5 let se ohromně zvýšila. Nejenom tady u nás v Beskydech, ale i v Jeseníkách. Jezdím hodně do Jeseníku. I na Šumavě. Jako... Ale to souvisí s tou covidovou kalamitou, že lidé nemohli jezdit ven, tak si konečně začali vážit, aspoň doufám, že se začali vážit převážné většině i naší hor a naší přírody. A... Tak jo, je to. Mě vlastně trošku překvapuje v dobrém smyslu, že těch dětí z rodiče na těch horách víc, protože se docela dost mluví o používání digitálních technologií, mobilů a podobně. A takže to je vlastně velmi dobrá zpráva.
Tak je to o osvětě. Jo? Ta osvěta se díky bohu začala nějak zlepšovat i v médiích a taky si my si k tomu taky dáváme jako svoji zásluhu, že jsme jako turisté organizujeme spousty akcí v celé republice a turistika jde dopředu. Mám z toho radost. No, že... A pokud se budeme bavit o delším časovém horizontu než třeba 4-5 let zpět, ale fakt se budeme bavit o tom, dejme tomu 70. léta, v době, kdy ty si vlastně chodíval ještě na tu starou Bezručku, jak se změnila prostě turistika nebo to prostředí, postoj třeba lidí vůbec k tomuhle pohybu? Já si myslím, že si lidé začali uvědomovat, že se musí začít hýbat. Ale to je krásná historie už z roku 1899, kdy Klub českých turistů vznikl. Tenkrát ti naši náprstek a ti zakladatelé, kteří stáli u vzniku klubu, prohlásili, je třeba se hýbat, je třeba založit Klub českých turistů pro zdraví národa. Už tenkrát v té době byli tak prozíraví a věděli, že lidé se musí hýbat a musí jít ven do přírody. Takže to, že se začaly stavět ty útulny, turistické chaty po celých republice, i na Slovensku a podkarpatské Rusy. A nakonec i naši turisté byli iniciátoři i v zahraničí, že stavili i v Alpách, stavili ve Slovensku, v Rakousku. Tak to byli většinou ti česko-němečtí turisté. Tak to je známka toho, že to heslo nebo ten slogan, který přinesli ti naši zakladatelé klubu, že se začal proměňovat ve skutečnost. A bohužel pak přišlo období, kdy přišel útlum. To je tak po těch 50. letech se nám jako Klub českých turistů spadl pod ČSTV, že? A ta činnost klubu byla zastavena. Naše chaty byly ne zabaveny, ale byly prostě okupovány různými státními podniky, jako byl Ráj, že? Restaurace a jídelny a tak dále. No a tak ti se tomu moc nevěnovali. To byl taky potom důvod toho, že mnoho těch chat vyhořelo a nebo byly vráceny v dezolátním stavu, jako že vis například třeba Prašivá. Ale tolik lidí jako běhá dnes na Lysou horu před těmi 30-40 lety asi nebylo. To určitě ne, tak to... Ten pohyb se asi zrychlil, ne? Jako docela v horách přibylo vlastně i závodů možná v tomhle ohledu. To určitě, tak ta soutěživost těch mladých se neprojevuje jenom v maratonech a půlmaratonech ve městech a to v dolinách, ale i na horách a tady ten Libor Uher tady s tímhletím projektem, to jsme dělali taky kdysi spolu, že jsme tam na Bezručce to počítadlo umístili aby lidé měli motivaci a nevím, ochranáři to moc nadšení nejsou, lesáci už vůbec ne, lesičor, když přijdu za ředitelem, tak ten se vždycky křižuje, jak mě vidí, si myslí, že já to organizuju, tady tyhle ty akce a je fakt, že spousta těch takzvaných turistů se neumí chovat jako jo, v přírodě a jsou hluční a brzo ráno kolikrát ještě s čelovkama ruší zvěř a tak to je ten nešvar, který je s tím spojený, s tou turistikou, tady tohleto. To. Na jednu stranu to je nešvar, na druhou stranu to pořád ale vlastně vede víc lidí do té přírody. Není to něco, co my vlastně chceme? Ano, tak ta Bezručka, ta poenta té chaty na Lysé hoře, to byla hlavní jako motivace a hlavní motiv, proč to objevit. Jednak teda ochrana přírody, protože do té doby tam nebylo sociální zařízení pořádné, dohromady nic, takže lidé
to dělali pod smrčky, že? A nikdo se nestaral o to, ani to nikdo nedirigoval, ani to nikdo nějak velice nevychovával ten národ, jako turisticky. Jako. A to byl taky jeden z argumentů, když jsem vyřizoval to stavební povolení, proč jako nechcete tu Bezručovou chatu na Lysé hoře, když tam bude zařízení sociální, když tam bude to základní vybavení sociální, které všude ve světě na horách už dneska je, tak kdy to tady stálo, ta Bezručka, kdy ti naši předkové byli prozíraví, oni věděli, že ti turisté potřebují se někde občerstvit a ty potřeby, které každý člověk má, tak potřebují jako mít k tomu podmínky. A to nakonec na tom ministerstvu životního prostředí zapůsobilo, a i když to trvalo 18 let, že, a byly tam ty šprajce z mnoha stran, tak nakonec to povolení jsme k tomu dostali, ale dostali jsme ho taky s mnoha podmínkami. Tam bylo 72 podmínek, aby jsme mohli vůbec Bezručku postavit. Neskutečné. Nejenom z hlediska technického, co se týče výstavby jako takové. Takže se nedalo stavět víc jak 3-4 měsíce v roce. Kvůli hnízdění ptáků, kvůli ochrany přírody a tak dále. Proto to trvalo 4 roky taky, jo, ta stavba. Ale taky podmínky stanovené z ministerstva směřovaly k tomu, aby ta chata nebyla jenom pro určená jenom pro občerstvení turistů, ale aby sloužila jako pro osvětu. Aby jsme vychovávali turisty, jako, jo. Aby jsme se tomu věnovali. Kvůli tomu jsme zřídili v suterénu této chaty společenskou učebnu nebo společenskou místnost, kde ten projekt edukační, který děláme pro děti, by se nebo má se provozovat. Jo. To zase s tím covidem teďka se přerušilo, bohužel, ale takhle to fungovalo 3 roky. Jo. Tak to jsme splnili. Bohužel klub českých turistů ne, že by rezignoval, ale má spousty jiných starostí a hlavně finančních. Tak nějaká osvěta pro veřejnost se tam teďka neděje. Jako to je. Ty jsi taky inicioval projekt vlastně stabilizace stezek. Mimo jiné třeba ve vrcholových partích Lysé hory. A to, na co bych se chtěl zeptat, tak je, já jsem vlastně v té době, kdy se to stabilizovalo, tak jsem vlastně zaregistroval ve svém okolí názory, jakože to je vlastně určitým způsobem komercionalizace, řekněme, toho kopce, protože se některým lidem to usnadní. Jak to je ale ve skutečnosti? To je nesmysl. Tak nejdřív musím říct původ. Já jako student jsme jezdili, jako študáci jsme jezdili pracovat do Tatér, stavili jsme, dláždili jsme, skládali jsme, to se říkalo, skládali jsme z kamenu stezky na různých hlavních trasách v Tatrách. To ve mně zůstalo a potom při návštěvě Krkonoš jsem taky na několika místech viděl, že se zpevňují stezky a hlavní účel a proč se to dělo a proč se to děje i ve světě, třeba i v Polsku. Je ten, aby se zabránilo té šílené erozi, která v těch horách, kterou způsobují vlastně turisté, že si chodí, kam se jim ty neukáznění, chodí, kam se jim zachce. Že jo. To byl hlavní důvod ochrana přírody. To jsem projednával s CHKO Rožnov, tehdejším, nebo vlastně současným vedoucím zprávy CHKO, doktorem Jaskulou, a ten prohlásil na to, seženeme peníze tady na tohleto. Jako to se musí do toho zapojit i ministerstvo životního prostředí a tak se postupně ty peníze jako na to sehnali, nejdříve na projekt. Na tom projektu se podílel i můj syn jako architekt, ateliér ostravský, a To se z velké části, v té vrcholové části podařilo. Bohužel se to neudělalo celé, protože se zůstalo vyset na penězích. Že to udělalo jenom A, neskončilo to jako i B. Jako to už bohužel nevím, jak teďka, já už teď momentálně
tam z té věci se neangažuji už. Nevím, jestli na tom Chákao pokračuje v tom zajišťování těch finančních zdrojů, ale spíše si myslím, že ne, že teďka je nedostatek peněz všude, tak to musí nějaký čas počkat. Kromě vlastně iniciace tady této věci, tak ty ale si taky opravoval různé mostky na turistických trasách. Chtěl bych se ptát, pokud někomu záleží na jeho okolí, prostě ve smyslu turismu, jakým způsobem se vlastně může zapojit? Jaké jsou možnosti, na koho by se mohl obrátit? Tak my, Klub českých turistů, má už dobrou pověst v tom, že máme dobré značkaře. Čili to, co se událo od těho roku 1888 až do posud, tak to je to, že tím, že značíme a že máme dobré značení, regulujeme ochranu a stezku a vůbec ty trasy nějakým způsobem definujeme tady tím značením. A když chce někdo pomoct, tak stačí se přihlásit, protože my teďka třeba máme nedostatek značkařů, kteří mají za úkol nejenom jako značit, ale i prořezávat a sprůchodňovat, že? Ty značené turistické stezky. Takže se lidé můžou obrátit na přímo Klub českých turistů? Klub českých turistů a nebo teď třeba v posledních 3 letech nebo 4 letech jsme my objevili kraj Břidlice, to je tady ty bývalé Sudety, Budišov, Odry, a tam povodí Odry, povodí Budišovky, kde jsme náhodou při svých turistických výletech zjistili, že tam jsou v dezolátním stavu lávky přes řeky. Tak jsme dali dohromady partu lidí a šli jsme ty lávky postavit nové. To iniciativě se nikdo nebrání. Akorát je třeba se spojit s těmi starosty těch obcí. Tam byl výborný starosta, ještě tam vlastně je starosta v Budišově, nebo starosta ve Svatoňovicích. A ten řekl, chlapi, když to uděláte, budeme rádi, protože tady nejsou na to peníze a nejsou na to lidi. Tak jsme požádali o pomoc, třeba v tom Budišově technické služby, nám tam poslali traktor a dovezli nám tam, přitáhli klády. A my jsme sehnali zase od některých pil místních dřevo, jako fošny. No, tak jsme to postavili. No. Takže dobrovolnictví je možná s koordinací. Dobrovolnictví je možná jasně všude. Akorát si nemůžeme dělat, co chceme. Tak je třeba vždycky na tom katastru, kde se to nachází, se spojit s těmi starosty a případně se správci těch značení. A to je všechno na stránkách. Že? Na klubových stránkách se dají ty kontakty opatřit. Jo? Je to o tom nejenom užívat, ale i pomáhat. Ta příroda nám dává tolik krásných okamžiků, jako tolik krásných chvíl. A my se někdy k ní chováme barbarsky. Tak bychom se jí měli odměnit tady tou činností a snažit se aspoň v rámci možností, které máme, chránit přírodu. A tak to třeba ochrana těch stezek a ochrana těch vodních vodotečí a nebo i cyklostezek, tak to všechno tady je pole působnosti nekonečné. Se může zapojit, kdo chce, může pomoct. Jirko, co ti turistika, hory, příroda dali, co ti dávají? Život mi dávají. To je můj život. Já bez hor nemůžu být. Možná je to tím, že můj tatínek byl revírník, lesník a že jsem vyrůstal na samotě na hájovně a že jsem k tomu měl od malička, jsem byl k tomu vedený. To určitě ten prapůvod tam je. Taky jsem k tomu takto vedl děti a taky jsem vedl několikrát skauty a k té výchově v tom chování v přírodě, k té ochraně přírody. Příroda to je prostě
To je náš život. Příroda je úžasná v tom, že přesto, že ji snaží, že ji škodíme na všech možných místech, tak ona hrdě vždycky vstane a vždycky se nějakým způsobem obnoví a prostě je úžasná. Pozorovat přírodu, krajinu, to je přece to. To je s prominutím zbytečná otázka. Jirko, moc krát díky za rozhovor. Jo, není vůbec zač. S vámi diváci, díky, že jste tento díl dokoukali a pokud nás chcete sledovat, tak můžete na Instagramu, Facebooku a taky nezapomeňte na YouTube kliknout na odběr, abyste nepřišli o další rozhovory. Mějte se hezky, ahoj. Díky, že jste tenhle rozhovor sledovali. Vznik dalších rozhovorů můžete podpořit na české platformě pro tvůrce PIKy, kde podporou můžete získat něco extra. A pokud ještě nejste rozhodnutí, tak si pusťte jeden z dalších rozhovorů nebo nás začněte odebírat.